Hry od Microsoftu, trilogie Star Wars Jedi, nová hra od vývojářů Hitmana, na tohle všechno se podíváme v dnešní rekapitulaci novinek. Rekapitulace novinek bude vycházet každé pondělí a vždycky si zhrneme, co se ve světě her za poslední týden nejzajímavějšího stalo. Začneme první novinkou a to je ta, že Microsoft od roku 2020 oznámil několik velkých her. Bohužel od té doby jsme se dočkali jenom Forza Horizon 5 a Halo Infinite. Žádnou jinou exkluzivní AAA hru jsme bohužel od té doby nedostali. Nejbližší, co nás čeká, tak je dlouho očekávaný Starfield, který by měl vyjít v průběhu tohoto roku. Po Starfieldu nás čeká Hellblade 2, ten by snad mohl dorazit taky tenhle ten rok. Někde mezi tím by zároveň měl vyjít další díl Forza Motorsport. A po této trojici her, tak další hrou, co nás čeká, tak je Avowed. No a co se týče zbytku her, tak Fable bude ve vývoji ještě pár let a teprve nedávno, tak hry jako Perfect Dark, Everwild se teprve dostaly do plné fáze vývoje. O hrách jako State of Decay 3 nebo Outer Worlds 2, tak zatím nemáme vůbec žádný informace, takže nevíme, jestli budou vycházet za rok, za dva nebo za pět. A ano, dostali jsme hry jako Hi-Fi Rush, Psychonauts 2, což jsou takový jako menší a zajímavý hry, to neříkám, že ne, jen ty velký AAA hry, tak jsme zatím dostali jenom dvě. Co se týče další novinky, tak ta se odehrává ve světě Star Wars. Zanedlouho nás čeká další hra z předaleké galaxie s názvem Star Wars Jedi Survivor. Nedávno ale game director této hry, Stig Asmundsen, prozradil v rozhovoru pro IGN, že by byl rád, kdyby se ze Star Wars Jedi stala trilogie a že už mají představu o tom, jak by hra měla vypadat. Všechno to ale bude záležet na úspěchu druhého dílu. Ale podle předběžných záběrů hry, tak to vypadá, že Star Wars Jedi Survivor bude minimálně stejně dobré, jako bylo Star Wars Jedi Fallen Order, které se mohlo těšit několika úspěchů a velké oblibě hráčů. Star Wars Jedi Survivor nás čeká již 28. dubna na Xbox Series X a S, PlayStation 5 a počítačích. Poslední novinkou tak je novinka o nové hře od vývojářů Hitmana. Vývojáři z IO Interactive, kteří mají na svědomí úspěšnou trilogii Hitmana, plánují další hru. Název nám vývojáři bohužel zatím neprozradili. Co ale s jistotou víme, takže se bude jednat o online fantasy RPG, které by mělo v některých věcech připomínat i Dungeons and Dragons, s větším důsledkem na kooperaci. Svět a hra by měla být od základu vybudovaná tak, aby hráče bavila a rozšiřovala se po mnoho dalších let. Doufejme, že se z toho nestane další průměrná a nedodělaná live service hra. Jelikož hry Hitmana byly spojené do jedné updatem World of Assassination, kterým zároveň vývojáři ukončili vývoj této série. A kromě menších patchů, tak se hře už věnovat nebudou. Většina vývojářů se na základě tohle updateu už můžou plně věnovat další chystané hře. Tak, a to by bylo všechno pro tuhletu rekapitulaci novinek. Vás bych jenom poprosil, jestli byste mi napsali do komentářů, jestli tenhle ten formát vám vyhovuje. Jestli chcete radši kratší takovýhle novinky, nebo jestli chcete trošku větší formát, že to bude třeba 10-8 minut a budu buď to ty novinky rozbírat víc dopodrobna, anebo jich bude daleko víc. Tohoto všechno bych vás ještě tak poprosil napsat do komentářů a já vám moc děkuju za sledování. Uvidíme se a uslyšíme u dalšího videa. Mějte se krásně a zatím čus.